Dobrý den, Tašidele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama poblahopřál nově zvolenému prezidentovi Filipín. Jeho svatost Dalajlama se zúčastnil řady akcí v indické Dharamsale. Jeho svatost Dalajlama přispěl na humanitární pomoc v indickém Asámu. Čína odsoudila tibetské spisovatele k různě dlouhým trestům odnětí svobody. Jednoho spisovatele drží ve vazbě. Čína odmítá povolit návštěvy příbuzným vězněného tibetského mnicha. Ústřední tibetská správa zveřejnila seznam osob, které v Tibetu zemřely v důsledku mučení. Poslanci po celém světě obnovili mezinárodní spolupráci na podporu Tibetu. Delegace ústřední tibetské správy se setkala se zvláštní koordinátorkou vlády Spojených států amerických pro tibetské záležitosti. Odborníci a členské státy OSN vyzvali Čínu, aby řešila porušování lidských práv v Tibetu. Tibetská kancelář v Ženevě uspořádala recepci pro švýcarské poslance podporující Tibet. Jeho svatost Dalajlama písemně poblahopřál Ferdinandu Marcosovi mladšímu ke zvolení prezidentem Filipín. Při této příležitosti připomněl podporu, kterou mu vyjádřil filipínský lid prostřednictvím ceny Ramose Magsaysay krátce poté, co byl nucen odejít do exilu. Jeho svatost Dalajlama popřál novému prezidentovi mnoho úspěchů při naplňování potenciálu filipínského lidu. Jeho svatost Dalajlama tento měsíc poskytl tibetské mládeži učení na téma chvála závislého vznikání. Po němž následovala iniciace na Avalokiteshváru. Dalajlama uvedl, že se učení a meditace vysílá po internetu a proto pokud jsou víra a odhodlání posluchačů silné, mohou mít z obřadu úžitek, i když nejsou na místě fyzicky přítomni. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil naději, že se podaří vyřešit čínsko-tibetský konflikt a znovu potvrdil, že je odhodlán žít dalších 15 až 20 let. Dalajlama také tento měsíc poskytl dvoudenní učení na téma cesta k osvícení a iniciaci na Avalokiteshváru Jina Sagary. 5 skupin exilových Tibeťanů, kteří pocházejí z různých částí Tibetu, se modlilo za dlouhý život jeho svatosti Dalajlámy. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil soustrast obětem nebývale silných dešťů a záplav v Asámu v severovýchodní Indii. Zaslal dopis hlavnímu ministrovi tohoto státu a finančně přispěl na humanitární pomoc v zasažené oblasti. Kvůli vydatným srážkám v Asámu byla povodňová situace dlouhodobě kritická, což mělo za následek rozsáhlé ztráty na životech i majetku a řada obyvatel přišla o střechu nad hlavou. Čínská vláda zesílila tlak na tibetské intelektuály a spisovatele a zpřísnila tresty, a to včetně dlouhých trestů odňatí svobody. Po mnoha měsících tajného zadržování kvůli obvinění z údajného separatismu, obviněné osoby se však pouze hlásily ke své národní identitě a uplatňovaly základní lidská práva za účelem ochrany tibetského jazyka a tibetské kultury. Podle informací Tibetského centra pro lidská práva a demokracii byl 48letý tibetský spisovatel Rongvo Gendun Lodrö 1. prosince 2021 odsouzen lidovým soudem v Siningu ke 4letému trestu odnětí svobody bez možnosti podmínečného propuštění a na 2 roky byl zbaven politických práv. Byl zadržen v listopadu 2020 čínskými bezpečnostními důstojníky v klášteře Rongvo v tibetské provincii Amdo, krátce po vydání jeho nejnovější sbírky básní. Podle Tibetského centra pro lidská práva a demokracii byl další Tibeťan, 34letý spisovatel Thupten Lodrö, údajně odsouzen ke 4 letům a 6 měsícům za podněcování k separatismu. Thupten Lodrö byl zatčen minulý rok a od té doby byl více než 8 měsíců držen na neznámém místě. Další tibetský spisovatel a učenec Rongvo Gankar z kláštera Rongvo byl počátkem roku 2021 svévolně zatčen čínskými úřady. Podle dostupných informací je od té doby zadržován čínskými policejními orgány.
Tibetskému mnichovi Rinchen Sultrimovi, který je vězněn čínskými úřady, jsou odpírány návštěvy příbuzných a je nucen k tzv. Vlastenecké převýchově a k těžké práci. Podle dostupných informací mu měl být umožněn 10minutový telefonát s rodinou, ale jeho žádost o osobní návštěvu byla opakovaně zamítnuta. Rinchen Sultrim, mnich z kláštera Nanxing, byl zatčen čínskými bezpečnostními úředníky v roce 2019. Čína ho obvinila z účasti na politických aktivitách na sociálních sítích. Po 2 letech držení v izolaci byl údajně po tajném procesu odsouzen ke 4,5 letům odnětí svobody. V současné době se neví nic o jeho zdravotním stavu. Je pouze známo, že je zadržován ve věznici Mianzhang poblíž města Chen, kde jsou vězněni Tibetané z východního Tibetu, kteří zastávají opoziční názory a vyjadřují se proti oficiální ideologii. Tibetský mnich a bývalý politický vězeň Chokej zemřel v květnu 2020 poté, co byl ještě před odpíkáním celého trestu propuštěn z věznice Mianzhang. Na Mezinárodní den na podporu obětí mučení vydal oddělení pro lidská práva Ústřední tibetské správy seznam osob, které v Tibetu v letech 2008 až 2022 zemřely na následky mučení. Seznam čítá nejméně 50 osob, o nich se ví, že byly umučeny. Od celonárodního povstání proti čínské nadvládě v roce 2008. Nechybí na něm 19letý tibetský mnich Tenzin Nyima, tibetský průvodce Kunchuk Jimpa, který si odpykával 21letý trest odnětí svobody, a Tulku Tenzin Delek Rinpoche, významný mnich, který zemřel ve vězení v roce 2015. V červnu se více než 100 účastníků z 28 zemí zúčastnilo 8. světové parlamentní konference na podporu Tibetu. Shromáždění organizované tibetským exilovým parlamentem za podpory amerického kongresu se konalo v americkém Washingtonu. Na zahajovacím ceremoniálu v budově amerického senátu jeho svatost Dalaj Lama přednesl hlavní projev prostřednictvím online přenosu z indické Dharamsaly. V němž poděkoval účastníkům konference. Předsedkyně sněmovny reprezentantů Spojených států amerických Nancy Pelosiová během svého projevu hovořila o plánech na prosazení další rezoluce s podporou obou politických stran, která připomene historii Tibetu a podpoří mírové řešení situace v Tibetu. Předseda tibetského exilového parlamentu Khenpo Sonam Temphel přivítal účastníky. Hlavním řečníkem byl tibetský exilový prezident Sikkyong Pempa Tsering, který ve svém projevu vytyčil hlavní cíle konference. Richard Gere, předseda organizace International Campaign for Tibet, a Damon Wilson, prezident National Endowment for Democracy, zdůraznil význam podpory a posílení tibetského hnutí. Během 2denní konference dal výkonný výbor amerického kongresu pro Čínu poprvé v historii slovo i vědcům a historikům. První světová parlamentní konference o Tibetu se konala v Novém Dillí v roce 1994. Následné konference proběhly ve Vilniusu, ve Washingtonu, v Edinburgu, v Římě, v Ottawě a v Rize. Delegace ústřední tibetské správy, vedená tibetským exilovým prezidentem Sikkyongem Pempou Tseringem, se setkala se zvláštní koordinátorkou vlády Spojených států amerických pro tibetské záležitosti Uzrou Zejaovou. Setkání se zúčastnili také předseda a místopředsedkyně tibetského exilového parlamentu, exilová ministryně zahraničí a tibetský velvyslanec v USA. Na probíhajícím 50. zasedání Rady pro lidská práva 47 členských států OSN opětovně vyjádřilo hluboké znepokojení nad stavem lidských práv v Tibetu. Při prezentaci společného prohlášení regionů v rámci interaktivního dialogu k výroční zprávě Vysoké komisařky OSN pro lidská práva předneslo toto úterý Nizozemsko jménem 47 členských států prohlášení, v němž upozornilo na systematické porušování lidských práv ze strany Číny, zejména v Tibetu, východním Turkestánu a Hongkongu. Skupina více než 40 odborníků OSN ve společném tiskovém prohlášení vydaném před 50. zasedáním Rady pro lidská práva vyzvala Čínu, aby řešila konkrétní a systematické porušování lidských práv a zaručila neomezený přístup nezávislým odborníkům. Odborníci zdůraznili, že nedávná návštěva vysoké komisařky OSN Michelle Bacheletové v Číně nenaplnila naléhavou potřebu úplného posouzení
případů porušování lidských práv v Tibetu, východním Turkestánu a Hongkongu. Tibetský úřad v Ženevě uspořádal v červnu recepci pro švýcarskou parlamentní skupinu pro podporu Tibetu jako poděkování poslancům za jejich práci. Tibetský velvyslanec Chimi Ringzen poděkoval členům švýcarské parlamentní skupiny za to, že upozorňují na rychle se zhoršující situaci tibetského lidu a konfrontují Čínu s brutálními činy, k nímž v Tibetu dochází. Místopředseda švýcarské parlamentní skupiny poděkoval za recepci a potvrdil, že parlamentní skupina se bude s situací Tibeťanů v Tibetu i v exilu nadále zabývat. Švýcarský parlament zasedal od 30. května do 18. června 2022. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tukčeče.